You have no idea what it's like to do the things I've done. Vítám vás všechny u nového dílu z naší série klasických příběhů, ve kterém vám dnes přináším poměrně zajímavý a celkem unikátní příběh o trolovi, jen se jmenoval Joknon, a který se svojí silou dokázal vyrovnat samotnému strážci Tirisfalu Medivhovi. Tohle je zajímavý příběh z druhé kroniky, o kterém jsem si řekl, že společně i s ostatními příběhy patří mezi věci, které byste rozhodně měli slyšet. A popravdě si myslím, že o něm neví zrovna moc lidí, jelikož přiznejme si, kolik lidí četlo celou druhou kroniku. Já rozhodně. No, já už bych to nezdržoval a vrhnul se po hlavě do tohle příběhu. Počátky tohle příběhu začínají zhruba 19 let před otevřením temného portálu, když království Stormwind a jeho lidé opravdu prosperují a jejich hranice se stále dále a dále rozšiřují. Bohužel tohle se ukáže jako hrozně velký problém, když se začnou přibližovat stále více a více k hranicím Strangnotonské džungle neboli Strangnoton Vale, která, jak nejspíš víte, je hlavním teritoriem gurubašských trolů. Tohle se brzy ukáže jako velký problém, když trolové z kmenu Gurubaši se rozhodnou, že začnou útočit na lidi v malých tlupách za účelem zatlačení lidí zpátky do jejich království. Na to nynější král Stormwindu Barathen Vryn, děda Varyana Vryna, reaguje pacifisticky a začne okolo hranic stavět stále větší a větší obranu s příkazy, že lidé nikdy nesmí zaútočit na teritorium trolů, jelikož by to mohlo potenciálně rozpoutat válku. Bohužel trolí útoky se stále více a více stupňují a nakonec vedou k jednomu velkému prolomu v obraně, když větší skupince trolů se podaří proplížit okolo stráží, které mají hlídat hranice, a následně mají vypálit 3 bezbranné osady lidí a nakonec vyvraždit všechny jejich obyvatele. Trolové jsou naštěstí něco později chyceni a zabití, ale tahle zpráva se doslova rozšíří po celém království Stormwind a způsobí šok jak mezi obyčejnými obyvateli, tak taktéž mezi samotnou armádou Stormwindu, jelikož i vojáci se bojí, že může vypuknout otevřená válka. Barathen je proto nucen svolat šlechtu a domluvit se s nimi, co bude dál. Bohužel i přesto, že Stormwindská armáda se chce pomstit trolům, chce na nich začít vysílat útoky a jenom tak nečekat na to, než trolové opět zaútočí, Barathen se opět zachová pacifisticky a řekne, že musí být obrana u hranic posilněná mnohem více, aby se takovým incidentům předešlo. Bohužel pouze malá část lidu je na jeho straně a dokonce i jeho vlastní syn, Lane Vryn, s ním nesouhlasí. A dokonce, podobně jako Liam, Greymane se choval ke svému otci Genu Greymaneovi, když byl mladý a vlastně když ho pomlouval před veřejností, že neumí udělat správné rozhodnutí, že není něco odvážně a podobné. Tohle stejné se stalo i u Lane Vryna a jeho otce Barathena Vryna. Bohužel anebo bohudík, zde byla trojice lidí, kteří se rozhodli, že už se na to nemůžou dívat a proto vzali vše do vlastních rukou. Tohle trojici avšak nebyli obyčejní lidé, byli jimi 3 dobří přátelé. Lane Vryn, syn Barathena Vryna, Anduin Lothar, mocný válečník a poslední potomek takzvané arathijské krevní linie a nakonec samotný Medivh, poslední strážce Tirisfalu. Tahle trojice se rozhodla, že s pomocí Medivha, kterých měl zakryt a jednoduše schovat, se měli infiltrovat přímo do srdce samotné džungle a zde zabít mocného trola, který mohl za tyhle útoky, jen se jmenoval Joknon. Bohužel jejich plán byl původně, že přijdu do jeho hlavního ziguratu, jednoduše ho zabijí a potom vykráčí z džungle, bez toho ani by si trolové všimli, že jejich vůdce je mrtvý. A to by později mělo troly vrhnout do chaosu a oni by měli začít bojovat mezi sebou, jelikož by neměli vůdce, který by jich vedl. Bohužel plán nevyšel a trojice se již brzy v hlavním ziguratu objevila v masivním souboji proti 100 trolů společně s jejich vůdcem Joknonem, který se v jednom okamžiku dostal do duelu se samotným strážcem Tirisfalu Medivhem a svedl s ním brutální magický souboj. Bohužel, Medivh začal již brzy prohrávat, jelikož i nad svoji sílu, i nad svoje vědomosti za arkánskou magií se nedokázal vyrovnat magii Joknona, která byla takzvaná krvavá magie. Magie exkluzivní pouze pro troly, kteří uznávají loa krve Hakar. A ve WoWku se jinak objevila pouze 2x, a to je u ustívačů takzvaného Ghuna u nové expanze Battle for Azeroth a u služebníků krále Lichů, kteří se nazývají Sunlane.
Problém byl, že tohle nebyla magie, kterou třeba Medivh nějak špatně ovládal, nebo s ní měl jednoduše špatné zkušenosti. Tohle byla magie, kterou nikdy ve svém životě neviděl a Yoknon byl opravdu mocný nositel právě krvavé magie. Medivh nyní téměř poražen a opravdu zesláblý, se rozhodl, že zavolá na své síly strážce Tiresfalu, které zaprvé neuměl ovládat, za druhé se jich bál a za třetí byla velká pravděpodobnost, že mohl zabít buď sebe, jeho přátelé anebo způsobit něco mnohem horšího. Bohužel mu nic jiného nezbývalo a proto Medivh povolal na svoje vnitřní síly strážce Tiresfalu a v mžiku vytvořil masivní explozi, která doslova roztrhala Yoknona na kusy a ostatní troly okolo spálila na popel. Jejich křiky ještě vteřiny po jejich spálení putovali lesem. A tak Medivh unikl smrti a všichni trolové, kteří sledovali právě souboj s Yoknonem a nebo byli přímo přítomní, byli zabiti, takže nikdo teoreticky nevěděl, co se zde odehrálo, ale bohužel trolové nebyli zrovna tak hloupí a již brzy všem ostatním trolům, kteří samozřejmě nebyli u Yoknona, došlo, co se zde stalo a že za to může Medivh. Trojička ale byla úspěšná a vrátili se zpátky do Storwindu, i když Lane Vrin společně s Lotharem už nikdy na Medivha nepohlíželi stejně. Viděli ho tak trošičku jako zrůdu, která nedokáže ovládat svoji magii a vlastně vůbec neví, čeho je schopný. A vlastně samotný Medivh si o sobě myslel úplně to stejné. Medivh totiž nedokázal pochopit, kde se v něm taková síla mohla sebrat a sám byl poměrně vyděšen. Bohužel jejich plán úplně tak nevyšel. Yoknon měl totiž syna Zan-Nona, kterého napadlo, co se nejspíš mohlo stát v tém ziguratu, kde zemřel jeho otec. A proto sjednotil všechny troly z kmenu Gurubashi a poslal je vstříc proti království Storwind, čímž započal jeden z nejkrvavějších konfliktů, její součástí bylo právě království Storwind. A nebýt Medivha, tak by dokonce lidé prohráli. Tenhle konflikt se jmenoval Válka Gurubashi. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud jo, můžete zanechat like a pokud ne, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám točit příště. Taktéž mi můžete zanechat odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé dva dny. Pro dnešek by to bylo avšak všechno a já už bych se s vámi chtěl rozloučit, takže se zatím mějte a doufám, že se uvidíme u další epizody. Zatím...